Čau lidi, moje jméno je Smoky a vítejte u dalšího videa z Clash Royale. Tentokrát se povíme o menších změnách ohledně trupů, které nedávno proběhly. Ještě předtím, než video začne, bych se ale chtěl omluvit. Zapomněl jsem totiž, že Supercell vám vymaže starý replay před updatem a tak vám tentokrát nemohu poskytnout dvě obrazovky na porovnání. To už by ale bylo vše, co jsem chtěl úvodu říct a jdem rovnou na to. Executioner dostal nerf. Jeho damage se změnil o 6%, range o půlku kostičky a taky se snížil radius jeho sekery o 10%. Kvůli tomu mine více cílů a jeho tak snadnější zabít třeba i s pomocí Skeleton Army. Snížení damage v bitvě poznáte tak, že budete muset dát o jeden hit navíc, aby zabil některé jednotky. Například Obra nebo Mega Miniona. I když se u poisonu snížilo trvání, jeho celkový damage se nezmění, protože se navýšil jeho damage o 24%. Je to úžasný buff a díky tomu nyní zabije skeletony během jedné sekundy místo dvou. Tomu umožňuje poradit si i například s Graveyardem a absolutně ho skánterovat. Pekka se nyní spawnuje pouze za jednu sekundu. Je to nerf, protože s ní nemůžete dělat tak velké puše. Je to ale také buff, protože ji díky tomu můžete použít jako okamžitou defenzivní jednotku. Počet skeletonů v Skeleton Army se změnil ze 16 na 15. Celkový damage se ale stejně nezmenší, protože si všichni skeletoni stejně nedokážou připojit na určitou jednotku naraz. Počet skeletonů se zvýšil o 1, zpět na původní 4. Je to velký buff a skeletoni budou opět poskytovat mnoho možností navíc, třeba jako zabití mušketýrky. Dark Prince není moc oblíbená karta, a tak dostal další buff. Díky 5% života navíc nyní přežije o jednu ránu déle od většiny ostatních jednotek než před updatem. Byť se zvýšil damage o 6%. To znamená, že do hry přibyla další karta, která bude dělat ještě větší problémy s skeletony. Díky tomu totiž zabije skeletony na jeden hit a s Graveyardem nebude mít žádný problém. Baby Dragon dostal menší buff v podobě zvýšeného range o půl kostičky. To by ho snad mělo udělat více používanou kartou. Tak to by bylo vše k tomuhle updateu a já bych chtěl poděkovat Hogovi a Jeníkovi za pomoc při natáčení, i když záznam z bitev s Hogem jste vidět nemohli. Každopádně já doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, určitě dejte like nebo odběr, případně video sdílejte a uvidíme se zase někdy příště.